To je, prosím pěkně, nafranost národa. Vnímáte, že národ je hodně naštvaný, málo naštvaný, spokojený, nespokojený? Jak to jako v tuhletu chvíli cítíte? Myslím si, že národ je hodně naštvaný a velká část lidí skutečně je ve stavu, já bych to skoro nazval, jakousi nasraností. A proč je národ nafranej? Protože vidí, že to, co se děje s tou zemí, není správný, že ceny rostou, vláda s tím nic nedělá a všechno zakrývá v podstatě jenom populistickými gesty. A teď máme novýho prezidenta? Tak uvidíme, jak se jako prezident vytřídí po inauguraci. Mě spíš překvapují jeho aktivity v tohle chvíli, kdy vlastně ještě ani oficiálně nenastoupil do úřadu. Uvidíme. A nějakou dobrou radu pro pana prezidenta neměl byste? Držet se zákona a možná někdy méně je více.